vaše kraje ani neuvědomují, jak jste důležití. Já to vnímám s velkou pokorou a s velkým poděkováním, protože vy dneska jedete úplně ke všemu, co tady existuje, ať to je pomoreň, lesní požár, pomoračka, včely. A asi bych tady musel stát dlouho po jmenování těch zásahů, které vy musíte absolvovat. Protože můžeme participovat na té specifikaci a umožňuje, že využíváme znalosti a zkušenosti našich příslušníků, našeho sboru z národních i mezinárodních nasazení. Zasahující hasič musí být adekvátně chráněn a mít patřičné vybavení. Proto si velice váží rozhodnutí krajského úřadu o udělení těchto věcných prostředků všem jednotkám.